Eliška Klučinová 4462 bodů a nová mistryně České republiky, tak jak byste zhodnotila ten pětiboj? No, já jsem vlastně nevěděla, co mám od sebe očekávat, protože celkově ta příprava byla taková zvláštní a hlavně, když jsem vynechala kvůli zranění celé léto, tak to bylo takový těžký se do toho zase vracet. Takže já jsem šťastná vůbec, že jsem nastoupila, že jsem to přežila relativně ve zdraví. Zklamala mě hodně vejška, to jsem minulý týden skočila o 5 cm výš a to jsem tam měla ještě rezervy. Tam jsem ztratila hodně bodů, o to víc jsem se pak musela snažit na těch jiných disciplínách, ale vlastně překážky, žádný zázrak, ale vlastně nebylo to špatné. Koule tam mě překvapila, ta byla super, 14,83 tuším. V dálce jsem měla dva křížky a pak jsem zachraňovala tím posledním pokusem vlastně úplně bez desky, takže 618, relativně dobrý výkon, ale vím, že to mohlo být třeba o 20 cm dál. No a v té závěrečné osmistovce jsme se domluvili, aby to bylo na 2.19, ale bohužel už jsem to dobíhala sama a nějak nezbyly síly. Bylo to náročné. Co se dělo na té dálce, kde jste měla dva křížky? Já nevím, letos jsem to trefovala vždycky, že jsem neměla vůbec problém najít tu desku a teďka nevím, jestli jsem na tom byla líp, nebo když jsem byla unavená v té rozcvičce, že jsem pak skákala líp v té soutěži, nevím, ale tak ten poslední byl dobrý, tak to se počítá. Jaké budou teď vaše další plány do budoucna? Myslíte na Glasgow? Já doufám, že by to mohlo stačit, ale jistě to ještě samozřejmě nevím. Jsem teďka sedmá ve světových tabulkách, takže až se odečtou ještě Američanky, zatím by to mělo stačit, ale nevím, kdo teďka o víkendu ještě půjde nějaký víceboj, aby mě nepředběhl, takže vidíme. Děkuju moc a gratulace. Děkuju.